Takže moje jméno je Miloš Štěpanovský, jsem ředitelem elektrárny Dukovany. V Dukovanech jsem začal pracovat hned po vysoké škole a byla to taková moje celoživotní vlastně profesní dráha. Pracoval jsem tam na řadě pozic, začínal jsem někde na blokové dozorně, to znamená předtím to bylo asi dvouleté školení, dvouletá příprava. Potom v řadě funkcí, až po někde po náměstka údržby a všech těch možných technických profesí. Pak jsem odešel na centrálu naší společnosti, pak jsem pracoval od roku 2007 až 2015 jako ředitel Temelína a v roce 2016 jsem se vrátil do Dukovan. Takže myslím si, že o obou našich českých jaderných elektrárnách toho vím hodně, ne všechno, ale hodně a uvidíme, možná se v těch dotazech k tomu dostaneme. A já bych vám dneska rád možná nechal nahlídnout do té naší kuchyně, co to vlastně je, proč to je a co je tím naším produktem, protože co to ta elektřina je, ono vidět to není, zvážit to nejde. Koupit někde 2 metry nebo pytel elektřiny taky zatím nejde. Nicméně, když bychom tam strčili ten prst, tak to štípne jako hejno sršňů. Takže ono to taky něco umí a asi všichni si ten život bez té elektřiny nakonec ani moc neumíme představit. Já jsem hodně přemýšlel, jak začít. A pak bych chtěl začít takovýmhle symbolem, kdy už konečně někdo vynalezne tu zelenou krabičku, do které se nebude muset nic strkat a ona bude produkovat to, co všichni potřebujeme. Já na tu otázku odpověď nemám, ale několikrát se dostaneme k tomu, že zatím bohužel, bohu dík, fyzikální zákony ještě fungují a zákony zachování hmoty a energie fungují. A jestli chci z něčeho něco vyrobit, tak vždycky tam musí mít nějaký vstup a na konci z toho pak jsem schopen něco vydolovat. Ale nikdy neříkej, nikdy možná, že časem se i k něčemu takovému dostaneme. Zatím to bohužel neumíme. A když to neumíme, tak prostě to někde takzvaně to někde bude muset vyrobit. Možná pár takových běžných věcí, s kterými se všichni běžně setkáváme, co na tu elektřinu je, ale tady bych mohl, a asi všichni si dovedeme představit, tisíce a tisíce dalších věcí, nejenom z toho našeho běžného života, ale potom nakonec i z toho, že někde jezdí vlaky a běží průmysl a můžeme se ohřát a zatopit v plynovém kotli a tak dále, tak dále. Takže ona, ta elektřina, nás provází vlastně na každém kroku našeho života, i když ji de facto nevidíme. Tady je takový pohled na americký kontinent, na severoamerický kontinent, a je to pohled z družice a ten datum 2003, tak tam došlo 14. srpna 2003 došlo k velkému výpadku, kde území těch velkých měst typu New York, Washington a dalších, kde v Americe teda skutečně to už nejsou města, to jsou megalopolis, tak kde zhruba 60 milionů lidí zůstalo asi 3 dny bez elektrické energie. Je to ten černý kout tam nahoře. A skutečně v té době, v tom roce 2003, nastalo něco, co jsme si my energetici ani neuměli moc představit. My se na ty stavy takzvaného blackoutu chystáme, ale nikdy jsme si nepředstavovali, že takhle nastane. On nastal. No a potom nastal i někde v Itálii a nastal i v dalších zemích. A musím říct, že z toho začínáme mít docela vítr, protože takové ty nejenom fyzikální, ale přírodní zákony říkají, že to, co se může jednou stát, tak se určitě stane.
skutečně představit si, že to, že někde spadne vedení a že tamhle nějaká obec někde na Šumavě zůstane bez elektřiny, tak oni to vedení třeba do 8, do 12 hodin zase spraví a zase ta elektřina jde. Ale pokud bychom zůstali bez té elektřiny významně dlouho, tak skutečně s tím máme problém, protože možná si neuvědomujeme to, že přestane týct nejenom tepla, ale přestane týct voda, přestanou prostě fungovat ty základní infrastruktura, nebudou bankomaty, nebudou další věci, nepojedou pekárny třeba. Takže tyhle studie my všichni připravujeme, zpracováváme a chystáme se na to a děláme všechno pro to, aby k tomu nedošlo. A já vám potom taky zkusím vysvětlit, co pro to všechno děláme. Takže pojem blackout není strašák, je to pro nás něco, s čím žijeme a děláme všechno pro to, aby jsme se tomu stavu vyhnuli. Nicméně tady je pohled, je to složený obrázek už z řady dílčích obrázků z družice. Zase všichni vidíte, co tam je a je to to, jak asi jsme celá zeměkoule, jak jsme na tom se spotřebou energie. A vidíte, že jsou tam oblasti, naštěstí my žijeme v té oblasti, kde skutečně máme dostatek. Severní Amerika je na tom podobně. Počítáme Indii za rozvojovou zemi, ale vidíte, že Indie je taky, co se týče energetického blahobytu, na tom dobře. Velmi dobře je na tom Japonsko, samozřejmě, že jo, to je jasný, ale velmi dobře je na tom i Čína, Střední východ a ty bohaté státy. No ale pak jsou tady obrovská území, kde té energie moc není a ti lidé tam žijí bez nebo s minimem dostupných zdrojů. No a potom, když se na to člověk takhle podívá nejenom z toho lokálního pohledu, ale z pohledu takové té celkové spotřeby, nejenom elektřiny, ale obecně energie, tak jsou takovéhle prognózy, jak asi by mohla vypadat, nebo jak bude někde vypadat, když se nic nebude dít, nedojde k žádným kolapsům, tak jak bude vypadat, berme to jako jakousi prognózu. A tady já chci říct, ono je jedno, jestli to půjde na takové hodnoty, jaké tam jsou, jestli to půjde rychleji, pomaleji, ale musíme si uvědomit, že ta naše zeměkoule skutečně většina vlastně víc než polovina lidstva dostupnou energii nemá. A my třeba teď v Evropě zažíváme ty migrační vlny. To určitě to není jenom nedostupnosti energií, ale prostě buď se ty ekonomické a sociální rozdíly budou vyrovnávat a jestli porostou, tak nás možná nečeká až tak skvělá budoucnost a budeme se o to naše bohatství muset dělit i s některými dalšími skupinami. Takže tady asi dá se říct, že spotřeba nejenom elektřiny, ale energie v tom světě určitě poroste, protože prostě ta poptávka, ten hlad a požadavek na to, aby se další a další miliardy lidí dostali do podobného v uvozovkách energetického blahobytu, to určitě poroste. No a tak pojďme si zkusit jenom vykročit z toho z té naší ulity a podívat se na to, jestli skutečně mají všichni lidé právo na to, mít dostatek energie, mít pokryté tu základní energetickou potřebu, anebo budou žít v té energetické chudobě. Ale pojďme se dál dívat na to, jestli energie, dostatek nebo nedostatek nás může ohrozit. Pojďme se dívat i na to, kolik energie vlastně potřebujeme. Pojďme se dívat na to, jestli růst životní úrovně, na který jsme zvyklí a který očekáváme jako automat, jestli bude provázen nebo nebude provázen
růstem spotřeby. Ale potom dál, jaké zdroje energie vlastně máme k dispozici? Jako lidstvo, jako Evropa, jako náš stát. Jaké jsou jejich výhody, rizika a jak dlouho nám jednotlivé možnosti vlastně vydrží. No a samozřejmě, jaké jsou dopady. Protože bohužel tu zelenou krabičku zatím nemáme k dispozici, čili my skutečně budeme muset a musíme a dneska přemýšlíme velmi intenzivně, jaké jsou dopady, jaké jsou výhody, nevýhody, rizika. Takže to možná taková trošku filozofie na zamyšlení a teď bych se rád zmínil o tom, jak jsme na tom u nás v České republice. Já teď trošku odskočím. Já jsem si nachystal na začátek pár takovýchhle grafů a skutečně je jich jenom pár, ale bude následovat potom i nějaké zajímavější oblasti, ale přesto potřebuji, aby jsme si některé souvislosti z té mé oblasti uvědomili. Takže prosím, vydržte chvíli, těch grafů bude skutečně jenom několik. Takže jak vypadá struktura spotřeby v České republice? Tady máte takový graf, že to není jenom to, co spotřebujeme doma, tím, když si vaříme kafe, anebo když si topíme, nebo když si zapneme nějakou klimatizaci, ale že větší část potřebuje průmysl, protože jsme průmyslový stát, významnou část potřebují obecně služby a všechno to, co je na to navázáno, školství, nemocnice a další skupiny. Domácnosti spotřebují u nás asi 35%, to je ten tmavě žlutý nebo ten okrajová výseč. No a pak jsou tam takové ty marginální spotřebitelé, čili významným spotřebitelem je průmysl, skoro 50%, nějakých 30% domácnosti a možná 25% služby a všechno to, co funguje jako veřejná spotřeba. Co se týče spotřeby v domácnosti, tak tam to vypadá asi takhle. Nevím, jestli to osvětlení, tak všichni máme už doma asi úsporné žárovky, tak vidíme, jak to tam vypadá, je to 2,5%, nevím, neumím říct, jak to vypadalo třeba před 10 lety, jestli to osvětlení bylo 5% nebo 10%. A jednoznačně, ale největší spotřeba u nás doma je vytápění. Vytápění, ale do toho taky počítejme vaření, to, že si ráno jdeme udělat kafe a další věci, které jsou vlastně spojené s výrobou tepla. Takže takhle vypadá asi náš konzum u nás doma. No a pak to vypadá tak, že v České republice spotřebujeme za rok, to je roční spotřeba té naší energie, té elektrické energie. Máme tam takové divné čísla, nebo divné jednotky, gigawatt hodiny. Já o nich ještě několikrát budu mluvit. Takže zase je to takové velmi veliké číslo, gigawatt hodina, megawatt hodina, kilowatt hodina. Asi všichni zase máme nějakou zkušenost, dejme tomu s tou varnou konvicí, 2 kilowatty, čili 2 kilowatt, jedna hodina, tak 2 kilowatt hodiny, tak tady to jsou hodnoty milionkrát víc. Čili takhle vypadá spotřeba v České republice a vidíte sami, že přes všechny snahy, které prochází a které zažíváme, čili kupujeme si ty úsporné ledničky a pračky a světelné zdroje a zateplujeme a všechno děláme, tak vidíte, že ta spotřeba přesto roste. Co máme k dispozici v České republice? Ten levý obrázek nebo ten levý graf, to je takzvaný instalovaný výkon. Představte si, že máme auto a to auto má výkon motoru, dejme tomu 100 kW. Čili já mám v tom autě instalovaný výkon, já mám možnost využít až 100 kW toho výkonu motoru. To je instalovaný výkon.
Ale skutečně, když jezdím, tak nikdy nepotřebuju 100 kW. Potřebuju, když jedu do kopce, tak míň, když jedu po rovině, ještě míň, když jedu do kopce, do většího víc, větší výkon, když chci předjet, tak třeba se šlápnu plyn až na podlahu, v tu chvíli potřebuju 100 kW, ale pak zase uberu. Čili instalovaný výkon je ukázán tamhle na tom levém obrázku a je to to, když by všechny zdroje jeli na maximální výkon, tak jsou asi takhle poskládány. Vidíte, že v současné době v České republice 50, de facto 50% tvoří uhelné, čili spalovací parní uhelné elektrárny, tam jsou Dukovany, Temelín, vodní, plynové, paroplynové, fotovoltaické a větrné elektrárny. Čili to je instalovaný výkon. Ten pravý obrázek je, kolik skutečně za rok 2017 ty jednotlivé typy elektráren vyrobily. Čili to je to, že to auto potom jezdí chvíli třeba na 20 kW, když jede z kopce, tak na nulu, když předjede, tak na těch 100. Skutečně i ta, vlastně ten konzum takhle cykluje a ty elektrárny potom vyrábí podle toho, jakým způsobem vlastně cykluje spotřeba. A tady vidíte potom, kolik ty jednotlivé typy elektráren vyrobily. Ty uhelné vyrobily zhruba tolik, jaký mají podíl instalovaného výkonu. Jaderné elektrárny vyrobily víc. Ty jsou zatěžované v takzvaném základním zatížení, čili v České republice používáme k tomu, aby pokud je spotřeba, tak obě elektrárny pracují. Ale ty vody ty už vyrobily míň, vyrobily v podstatě jenom to, kolik té vody je k dispozici. Paroplyn vidíte 9% a fotovoltaiky, přestože instalovaného výkonu je 9%, tak vlastně vyrobily jenom 2% naší roční spotřeby. No a pak je tam to 1% ty větrné elektrárny. Čili ta skutečná výroba, ten podíl jednotlivých zdrojů na té naší roční spotřebě je na tom pravém obrázku. No a jestliže tam máme, že jaderky vyrobily těch 33%, tak ono to je potom, protože Česká republika exportuje, zatím ještě exportuje, tak dá se říct, protože ten konzum, to, co spotřebuje Česká republika, je nižší než naše výroba, tak naše obě jaderky zatím pokrývají asi 40% naší spotřeby. Tak to je, co je vlastně tím naším velikánským problémem, s kterým zápolíme každým okamžikem. Elektřina bohužel nejde nikde uskladnit. Zatím ty možnosti někde uskladnit je do baterie, ty jsou naprosto nepodstatné. A ten základní problém je v tom, že my jako výrobci neustále musíme udržovat absolutní rovnováhu mezi spotřebou a mezi výrobou. Čili ta rovnováha musí být absolutní. A tady vidíte jeden takový denní diagram, jak vypadá spotřeba, nebo jak vypadá výkon, jak vypadá vlastně konzum v té naší soustavě. Je to náhodně vybraný jeden den, kdy svítilo sluníčko. Takže tam vidíte na tom levém obrázku, tam takové to okrové, hnědé, to je vidět, že tam je vidět, když svítilo sluníčko, tak prostě ta špice byla pokrytá fotovoltaickou elektrárnou. Ale na tom pravém obrázku, když potom nefoukalo, nesvítilo, tak prostě těch 2000 MW fotovoltaiky muselo být něčím nahrazeno a zatím to umí nahradit jaderky a ty uhelné elektrárny. Tady chci ukázat právě proto, že bohužel v tuhle chvíli neumíme nějakým masivním způsobem tu elektřinu uložit a skovací, tak ano, můžeme mít významný podíl zdrojů typu fotovoltaiky a větrníky, ale pak musíme také počítat s tím, že když nefouká, nesvítí, tak že musíme mít někde zálohu, která zase zajistí rovnováhu mezi spotřebou a mezi výrobou. Tohle všechno musíme mít v soustavě nachystáno. Určitě skladování je velmi perspektivní téma, až tady u nás bude jezdit milion elektromobilů, tak o skladování elektřiny v těch jejich bateriích se určitě bude dát mluvit.
asi se toho dočkáme a asi to nebude zítra. Zatím, kam umíme uložit energii, tak jsou v tuhle chvíli pouze přečerpávací elektrárny. V České republice máme dvě velké. Jednu máme tady kousek za Brnem, to je Dalešická elektrárna. Pokud se tam někdo dostal podívat, tak asi ví, o čem mluvím. Stojí za to tu elektrárnu nebo i tu přehradu navštívit. Je to prostě i zajímavé, turisticky zajímavý region. No a tam je ta zásoba vlastně postavena na tom, že mám dvě nádrže, tamhle nahoře mám, tady to nejsou Dalešice, to jsou Dlouhé Stráně, tamhle nahoře mám horní nádrž, dole mám spodní nádrž a když mám elektřiny přebytek, tak vlastně konzumuju, spotřebuju elektřinu tím, že z té spodní nádrže čerpám vodu do té horní nádrže a když naopak, čili vytvářím si tu zásobu a když naopak tu elektřinu potřebuji, tak tu vodu z té horní pouštím do spodní a v turbinách potom vyrábím elektřinu. A jaká je asi jejich kapacita? Na tom předešlém obrázku já jsem ukazoval na těch osách. Tady svislých vidíte asi výkon, s jakým výkonem se v České republice pohybujeme, čili vidíte tam nějakých 7, 8, 9, 10 tisíc megawatt. To je prostě aktuální výkon v soustavě, který potřebujeme. A tyhle elektrárny v tuhle chvíli umí, a skutečně jsou to ty největší zásobárny, máme pak řadu dalších menších, ale ty jsou prostě nesrovnatelně menší než tady ty dvě velké, tak ty nám umí zabezpečit takovouhle zásobu energie. Čili vidíte oproti tomu výkonu soustavy 3000, 4000, 8000, 9000 megawatt, tak v tuhle chvíli máme tyto zásoby k dispozici. Tady mám takový přehled historie, taky stojí za to se na ní podívat, jak asi ta historie v energetice, v té elektroenergetice, kam se pohybovala, po jaké trajektorii, tak zhruba před 100 lety, kdy Česká republika měla zhruba stejně obyvatel nějakých 10 milionů, tak výkon v naší soustavě byl 800 MW a celková roční výroba bylo to jsou zase ty divné jednotky těch 1000 gigawatt hodin. Tady je potom zhruba, já jsem si vytáhl, jak asi se vyvíjela naše technologická dovednost, kdy jsme někdy první významnou tepelnou elektrárnu jsme byli schopni postavit někde v roce 1920 Holešovickou elektrárnu. Vidíte ten výkon 1932. 70 MW, 60 MW, pak to byly stovky, dvoustovky. V Mělnice jsme byli schopni postavit pětistovku a největší turbínu a generátor a všechno, co je s tím spojeno, jsme byli schopni postavit v roce, zkonstruovat, vypočítat, postavit, vyrobit 1000 MW turbínu. No a proč se to všechno dělo? No, protože máme stále stejně 10 milionů obyvatel, instalovaný výkon, dneska máme 22 tisíc megawattů a spotřebu těch 61 tisíc, čili 60krát vyšší za zhruba 100 let. To je to, čím jsme si prošli a já si myslím, že takovýmhle obrovským nárůstem už si projít nemůžeme, to prostě není možný. Tady je pár fotek, jak asi vypadaly ty první naše elektrárny, tady to je lokalita Želina, to je vodní elektrárna. Je tam, někde jsem vyhrabal obrázek, jak vypadala, někde nějaký nákres, jak vypadala zhruba před 100 lety. A musím říct, ona funguje i dneska, takže ten na té pravé straně je potom vidět, jak vypadá dneska. Tady to je Hučák, nevím, proč získal tohle jméno. Je to zase vodní elektrárna v Hradci Králové na Labi. Tak jestli to souviselo s tím, že vydávala nějaké pazvuky. Tady to je Čeňkova pila na Šumavě, zase vodní elektrárna. Takhle vypadala první teplárna v Trmicích, to je v Ústí nad Labem. Vypadá dneska takhle, jak je na tom barevném obrázku. Takhle vypadalo a vypadá dneska Poříčí.
Tak a pojďme se už odpustit nebo oprostit z těch grafů a z těch čísel a z těch divných jednotek. A pojďme se teda podívat něco, co asi vás sem přivedlo, protože když jste přišli do hvězdárny, tak předpokládám, že vás spíš zajímá ne ty čísla a grafy a všechno možné, co je zatím, ale kde teda vlastně ta energie, kde se bere a na čem je to vlastně založeno. Ono je to nakonec jednoduché, aspoň zatím. My elektřinu umíme vyrobit v tuhle chvíli dvěma způsoby. Buď je to něčím, tamhle nalevo, to, co se točí, je to takový stroj, generátor, my tomu říkáme generátor, který když točíme a dodáváme do něj energii, tak on potom vyrábí elektrickou energii, čili musí mít nějaký točivý stroj. Vypadá to jako velikánský motor a jestliže do motoru přivádím nějakým vedením elektřinu, tak naopak, když s tím motorem budu točit a bude trošku jinak zkonstruován, tak on tu energii zase je schopen generovat. Čili to je něco, čemu říkáme generátor. To se musí točit, něco s tím musí točit a já se k tomu za chvíli dostanu. No a pak druhý způsob je fotovoltaický panel, kde se nic netočí, kde jenom čeká na sluníčko a vlastně přeměňuje tu světelnou energii, čili přeměňuje fotony na elektrickou energii, na pohyb elektronů. No a jestliže ten generátor mám postavený a jestliže s ním musím točit, jestli potřebuji, abych s ním točil, tak pak už je jedno s čím, nebo čím ho točím, jestli nějakou větrnou vrtulí, nebo nějakým vodním paprskem, nebo vodní energií, nebo nějakou tepelnou energií. Prostě musím mít nějaký zdroj mechanické energie, který ten generátor roztočí. A pokud je to tepelná energie, tak musí mít zdroj tepla. To teplo může vznikat spalováním uhlí, spalováním bůh ví čeho, plynu a dalších věcí. Čili tam potom to, co je té turbína, v té turbíně potom přeměňuju tu tepelnou energii na mechanickou, na rotační energii a ta vlastně točí potom generátorem. No ale protože zase fyzikální zákony fungují a fungují tak, že nezávisle, jestli se mi to líbí nebo nelíbí, tak já část té energie umím využít a přeměnit na elektřinu, ale část ji využít neumím a musím ji někam odvést. My tomu říkáme účinnost celého cyklu. Ta účinnost našich tady těch cyklů, těch tepelných cyklů, se pohybuje od nějakých 35%, což je například ta naše jaderka, až do nějakých 50% na vysokoteplotních spalovacích turbínách. Nicméně vždycky umíme využít pouze část a část té energie musím potom někam odvést. Buď ji odvedu do řeky, do nějaké velké řeky, ty tady v Čechách moc nemáme, takže pokud vidíte potom elektrárny, tak u nás vždycky je elektrárna spojená s chladící věží a tam vlastně odvádím tu zbylou energii, kterou neumím využít. No a tady je pár fotek, jak asi vypadají dneska současné elektrárny. Tady, tamhle vidíte Dalešice. Tady jsou nějaké bioplynové stanice, větrníky a myslím zase všechno asi poznáte sami. No a teď pojďme k té naší jaderné elektrárně. Řekli jsme si, že na to, abych vyrobil nějakou mechanickou energii, tak v tuhle chvíli ji musím vyrobit, potřebuju tam nějaké spalování. Já v jaderné elektrárně nespaluji, já tam štěpím, proto se jmenuji Štěpanovský. A to teplo tam u nás vzniká asi takhle. Také výroba zlata. Ovšem mechanickou cestou. Řekni, jak to děláš. Rozbím atom olova. A daří se vám to? Nedaří. Víte,
Ono záleží na tom, jak se do toho třískne. Ale já na to jednou přijdu. Prosím. My zde máme jenom odborníky. Pojďme dál. Tak my do toho netřískáme. Ono se to štěpí při určitý konstelaci samo. A já vám za chvíli ukážu, co to vlastně znamená. Takhle vypadají obě naše jaderné elektrárny. Temelín je napravo, Dukovany jsou nalevo. Tady je pár fotek zevnitř. Já se pak ještě k těm fotkám dostanu dál, takže já tohle přeskočím. Uran je prvek rozšířený v zemské kůře. Kde vlastně ta energie se tam u nás bere? Se umějí rozštěpit na dvě jiná jádra a přitom uvolnit mnoho energie. Neutrony, které při štěpení z atomových jader vylétají, mohou štěpit další jádra. Ale v případě uranu, který používáme v našich reaktorech, potřebujeme, aby to byly neutrony pomalé, s nižší energií. Předtím, než dojde k takovéto řízené štěpné reakci, je tedy zapotřebí vyřešit podstatnou záležitost. Jak zpomalit neutrony, aby k takové reakci vůbec došlo, a jak nad štěpnou reakcí získat kontrolu? Jak vidíte, zde nedochází k žádné reakci. Proč? Protože neutrony jsou příliš rychlé, takže když se jim do cesty postaví velké jádro, nanejvýš se odrazí. Neutrony musíme něčím zpomalit. Potřebujeme moderátor. Když jim do cesty postavíme něco stejně velkého, jako je neutron, srážkou se zpomalí. Stejně velký jako neutron je proton a ten je přece jádrem vodíku. Nejjednodušším moderátorem, zpomalovačem neutronu, je tedy obyčejná voda. Výborně, štěpná reakce nám funguje. Jak to ale zařídit, aby neutronů vzniklých při štěpení nebylo příliš mnoho a abychom mohli reakci řídit a zastavit? Potřebujeme něco, co přebytečné neutrony vychytá. Potřebujeme absorbátor. Neutrony dokážou pochytat například jádra atomů boru. Do vody v reaktoru proto přidáváme kyselinu boritou jako absorbátor a pro rychlé změny i regulační kazety z karbidu boru. Takže my do toho netřískáme palicí. Ono se to tam štěpí při té konstelaci, o které se ten film zmiňoval, tak ono se to tam rozběhne samo a my to pak skutečně musíme velmi přesně řídit. A ona ta konstelace a ty poměry, oni musí být zachovány velmi přesně. Ono to zas taková sranda není. Čili nakonec skutečně záleží, jak se do toho třískne, ale netřískáme do toho palicí. No a protože jsme na hvězdárně a předpokládám, že na hvězdárnu chodí lidé, kteří mají aspoň trošku ánung, co to je jádro a co to je neutron a jak to tam vlastně funguje, tak já jsem si sem nachystal pár takových obrázků. My na naší elektrárně štěpíme jádro uranu 235, dostaneme, já vám pak ukážu, jak to vlastně vypadá a kde ho bereme, což je uranu 235, to je izotop uranu, kterého je v současné době 0,7%. Tohoto izotopu máme 0,7% v tom přírodním uranu, který kutáme třeba tamhle v Dolní Rožínce nebo kdekoliv jinde ve světě. Čili my ho, ten uran musíme, tento izotop z tohoto přírodního uranu, my ho musíme vydolovat, ale zase ho nevydolujeme moc. My tomu říkáme takzvané obohacení, zase vám ukážu, jak to vypadá. A v našem palivu máme, třeba u nás v Dukovanech, máme takzvané obohacené palivo asi na 4,5%, čili my ten uran obohatíme zhruba na koncentraci 4,5% toho uranu izotopu 235, tak, aby mohlo probíhat to štěpení. No a štěpení je založené na tom, že jakmile se to jádro uranu rozštěpí jedním neutronem, tak vznikají 2 až 3 neutrony, ten poměr je asi 2,5. Čili jedno jádro, jakmile se rozštěpí a ono těch neutronů je všude i v tom našem reaktoru vždycky je nějaký, takže ono se to rozběhne v podstatě samo.
A pak je to na nás, aby jsme tu bilanci neutronů udržovali přesně v tom poměru, jestli chceme ten poměr nebo to množství štěpeného materiálu zvyšovat, jestli chceme zvyšovat výkon nebo snižovat. Čili pak je na nás, aby jsme to množství, ten poměr těch neutronů, které štěpí potom další jádra, tak co s ním vlastně děláme. No a tady je něco podobného s tím, že tak, jak bylo zmíněno v tom filmu, my ten neutron musíme zpomalit, protože tak, jak on vznikne rozštěpením toho prvního jádra, tak on není schopen rozštěpit další jádro, my ho musíme zpomalit na takzvanou tepelnou energii, proto se někdy těm našim reaktorům říká tepelné reaktory, to pak jsou taky rychlé reaktory, takže my používáme takzvané zpomalené tepelné neutrony. A ten tepelný neutron je schopen potom rozštěpit další jádro, pokud si ho najde, pokud se do něj trefí a on se do něj trefí. A vlastně ta reakce potom probíhá už vlastně jako exponenciálně. Nicméně my tu reakci řídíme, exponenciální potom produkce by mohla proběhnout v atomové bombě, ale zase to jsou úplně jiné koncentrace těchto izotopů a ty my u nás nemáme, čili schopnost nebo možnost nebo vůbec riziko toho, že by v jaderné elektrárně došlo k jadernému výbuchu, nejde. Takový, to prostě není možné, protože prostě to palivo není takhle, neobsahuje takovou koncentraci, aby k té jaderné reakci došlo. No a kde se teda vlastně ta energie u nás bere? Zase asi všichni si pamatujeme někde na ty základy fyziky a na toho vlasatého pána, který tenkrát zpracoval a vlastně připravil a spočítal tu známou rovnici o tom, že energie a vazba mezi energií a hmotností je uvedená v tom vzorečku. A skutečně, kdyby jsme měli možnost zvážit, a teď řeknu zvážit ne hmotnost, ale zvážit to, co to jádro obsahuje před tou reakcí a po té reakci. Čili když to já se vrátím, čili kdyby jsme měli možnost zvážit toto jádro a potom po tom štěpení tyto fragmenty, ale víte co, zvážit nejenom tu hmotnost, ale zvážit to E se rovná MC, čili i tu energii, která tam v tom je obsažená, tak kdyby jsme tohle uměli zvážit, tak skutečně potom tento stav a tento stav obsahuje méně hmotnosti a více energie a my tu energii vlastně potom využijeme. Jo, čili skutečně tady u nás dochází k naplnění této rovnice a my tam vlastně na úkor hmotnosti, hmotnostního úbytku vlastně získáváme energii. Tady je potom asi jakýsi odhad, čili kdybychom zase spočítali ty jádra uranu 235, tak na roční provoz Dukovan vlastně my spotřebujeme 2 kila těch jader, ale my to neumíme spočítat, to jsou všechno jenom výpočty. Spočítat, zvážit, změřit, nám prostě 2 kila jader uranu nikde neubyde. Oni jsou zase obsaženy v tom našem palivu a tam je toho daleko víc. Ale skutečně prostě zhruba 2 kila jader uranu spotřebujeme na to, aby jsme vyrobili to roční množství naší energie. No a kde se ta energie bere? A teď mě když tak zastavte, kdybych se dostal už do příliš velké teorie. Máme dvě možnosti. Tu energii můžu vyrobit buď slučováním jader, to znamená nějakou termonukleární reakcí a tady bych pak doporučil pokračovat v těch populárně naučných pořadech naší hvězdárny, protože tam to umějí ukázat už v těch velkých, v těch hvězdných rozměrech, jak to vlastně probíhá, jak to funguje. Čili my dneska umíme vyrobit energii buď slučováním jader, to je tady ta část,
A nebo štěpením. To je tady ta část. Tohle zatím neumíme řízeně, tohle zatím probíhá buď někde v nitrách hvězd na našem sluníčku a dalších vlastně hvězdných našich, nebo ne našich, ale prostě toho, co máme všude okolo. Případně to umíme bohužel jenom v té vodíkové půmě, čili zatím bohužel tohle moc řídit neumíme a využívat k našemu prospěchu taky moc neumíme. Čili slučování jader a uvidíte sami potom, kde jsme v těch pokusech o tom osvojit si a vlastně vyrobit si elektrárnu nebo jakýsi zdroj energie založený na slučování, čili to nám zatím moc nejde, ale tohle to teda umíme. I když bohužel i tohle začalo výrobou první atomové bomby někde na konci a jejím použitím na konci druhé světové války. A kde se ta energie bere? Bere se na úkor takzvané vazební energie, kde ty jednotlivé nukleony, čili ty částice, které tvoří jádro, což jsou proton a neutron, tak oni jsou vázány v jádru jakousi vazební energií. A já mám možnost buď tu, nebo já tu vazební energii potřebuji získat. A já ji získám buď tím, že ty jádra sloučím, to je tohle, čili já sloučím tady buď deuterium, nebo deuterium a tritium a sloučím ho na helium a v tu chvíli se ta vazební energie uvolní. A nebo rozštěpím atom v tuhle chvíli uranu 235, ty fragmenty se budou pohybovat někde tady. Ono to není vždycky, že vzniká jenom ten krypton a bárium. Oni tam vznikají fragmenty různého typu, ale vždycky se pohybují po této trajektorii a zase tenhle rozdíl já uvolním. Čili vždycky se dostávám do této oblasti, kde vlastně už jakýkoliv další jaderná reakce není možná, protože nebo takhle, je možná, ale už není možná samovolně, už neprodukuje energii a je možná jenom tím, že bych energii musel dodávat. A to je potom zase přednáška, která už přesahuje moji přednášku, ale velmi se dotýká tady zase toho, co umí hvězdárna. A je to vlastně to, jak žijí hvězdy a jaký jsou etapy života našich hvězd. Kdy naše sluníčko v tuhle chvíli spaluje, to se pohybuje někde tady, v této etapě spaluje vodík. Až ho spálí, dostane se někam sem, ono se musí smrštit, protože prostě ty parametry k tomu, aby došlo ke slučování hélia a abych ty jádra slučoval potom na tady další vyšší prvky, což jsou uhlíky a kyslíky a další, tak ono tam musí být daleko vyšší parametry, než jsou dneska, čili ono musí smrštit. Nicméně nastartuje další termonukleární reakce a bude se pohybovat někde v těchto oblastech a nakonec skončí tady. A tam už prostě neprodukuje, tam už nemá co slučovat, protože ty slučovací, ty termonukleární reakce už neprodukují žádnou energii. No a ta hvězda se vlastně začne smršťovat. A tím smršťováním tam dochází k tak obrovským tlakům, teplotám a obecně prostě smrštění energie, že dojde zpravidla k výbuchu a ta hvězda buď zanikne, nebo z ní něco zůstane, ale zpravidla odhodí ten svůj obal. A tím výbuchem je zajímavé zase z těch teorií, které pravděpodobně jsou hodně pravdivé, tak ty hvězdy, včetně našeho sluníčka, jsou schopné se dostat do stavu, kdy všechny prvky končí tady dál, už prostě neprodukují jejich slučování, neprodukují žádnou energii. Čili dostanou se někde tady, se dostanou někam do oblasti železa, niklu a podobně. No a kde se teda v tom vesmíru berou ty prvky tady ty? No a to jsou potom ty výbuchy supernov. Já jsem to tady měl někde. Které vlastně dodají spoustu další energie. Já se zase vrátím zpátky a vlastně dodají energii tak, aby se ty prvky dál neštěpily a spojovaly tou obrovskou energií a těma obrovskýma parametrama, které při tom výbuchu existují. A pak teda
jsme schopni a vlastně tím vznikají vlastně celá ta Mendelejeva soustava až vlastně s tím uranem a s těma transuranama, které jsou tady někde na konci prvku. Takže vlastně to, co my dneska máme k dispozici, tak vzniklo, dá se říct, že vzniklo výbuchem nějaké supernovy, která tady byla před námi a před naším sluníčkem, a dá se říct, že prostě, a teď můžeme spekulovat, co tady bylo před sluneční soustavou, protože určitě prostě to, že tady máme tyhle prvky, tak ty musely vzniknout výbuchem nějaké supernovy, protože vlastní produkcí toho sluníčka bychom se dostali jenom na tuhle část té Mendelejevovy tabulky. Tak to je jenom takové odbočení, protože jsme na hvězdárně a jak to teda vlastně vzniklo. Čili my u nás, protože máme tepelný reaktor, tak my produkujeme energii tím, že štěpíme uran a vlastně dostáváme se potom s tou vazební energií někam sem a tohle je vlastně zisk z té naší jedné štěpné reakce. Jenom zase pro představu, pro trošku technicky nebo fyzikálně naladěné návštěvníky, tak rozštěpením tady toho jednoho jádra, tady toho, tak vznikne asi 39 pikojoulů, čili zase si můžeme spočítat, co to je pikojoul. Nicméně v tom našem reaktoru dochází asi k 10 na 20 štěpení za vteřinu, 10 na 20 štěpení za každou vteřinu a z toho potom produkujeme ten výkon toho jednoho bloku, tu tepelnou energii, kterou potom umíme zpracovat na mechanickou a na elektrickou energii. Čili to jsou potom reálné hodnoty, v jakých se ta jaderná elektrárna pohybuje. No a teď zase takové krátké porovnání, kdyby jsme uměli vyrobit hmotu a antihmotu, tak a my ji umíme zatím vyrobit někde na nějaký desetiny miliardin vteřiny, někde v těch super urychlovačích, čili technicky se s ní nedá pracovat, ale kdyby náhodou jsme ji uměli vyrobit, tak sloučením hmoty a antihmoty využijeme 100%, protože tam prostě tu hmotu úplně zničíme. Tam z té hmoty nezbyde vůbec nic, čili tam využijeme na vznik energie 100% té hmotnosti, ale neumíme. Slučování jader, pamatujete si ten obrázek, že tady ten zisk byl daleko vyšší, tak slučováním jader využijeme asi 1% hmotnosti, kterou přeměníme na energii. Štěpením využijeme asi 0,1% té hmotnosti, ale chemickou reakcí, čili spalováním zase čehokoliv, a vidíte sami, jaký podíl energie vlastně tam využijeme. No a pak to fyzicky vypadá asi takhle. Tady je vozík černého uhlí, to není jedna k jedné, když tady na té kopuli to možná bude k jedna k jedné. Támhle je tabletka uranu, já pak tady mám takový modílek a když tak, pak se na něj můžete i podívat, jak vypadá tabletka uranu, ale je tam potom asi i ten podíl, kdy ten vozík má asi tunu, čili tuna uhlí vydá, spálení tuny uhlí vydá asi stejně energie jako tabletka uranu, kterou tam máme jeden rok v reaktoru. A tady ten puntík, to je pár jader, které zase, kdybych dokázal už tu termonukleární reakci řídit a technicky využívat, tak zhruba takovéhle množství toho paliva deuteria a tritia mě stačí k tomu, abych vyrobil energii srovnatelnou s tím jedním vozíkem černého uhlí. Tak tady o tom jsem se zmínil, čili díky tady těm vesmírným pochodům tady vlastně máme všechny ty prvky těžší než železo. Jinak bychom je neměli k dispozici. No a teď jak vypadá ta cesta toho našeho paliva? Tady nahoře to je fotka někde, ne úplně z dolní rožinky, ale takhle vypadá prostě typický uranový důl. Ta uranová ruda, to je v podstatě šutr. Chtěl jsem přivést nějaký šutr a říct vám, tady je šutr a představte si, že takhle vypadá uranová ruda, ale pak jsem si ten šutr nevzal zase. Nechci tady
stavět na něčem, co není. Ale skutečně to je prostě normální šutr. My ho potom rozpustíme tady dole vlevo, my ho rozpustíme a zpracujeme ho na takzvaný žlutý koláč, což je kysličník uraničitý. Skutečně to takhle vypadá, je to takový žlutý prášek, jako v podstatě rozem, ale se to úplně najemný žlutý prášek jako pudr. A v těchto barelech jsme potom, Česká republika končí s produkcí uranové rudy a touto formou, vlastně tímto žlutým koláčem, což je tohle, to potom vlastně exportujeme do... My máme dlouhodobé kontrakty do Ruska, kde potom probíhá obohacování. Já jsem se zmínil, že v tom přírodním uranu je zhruba 0,7% toho izotopu uranu 235, který umíme rozštěpit. My ho do našeho paliva musíme obohatit zhruba na 4,5%, čili na to jsou tamhle centrifugy. A to jsou potom ty těžké diskuze, jestli Iránci můžou mít nebo nemůžou mít centrifugy, protože těm centrifugám je jedno, nakolik to obohatí. Ty centrifugy to umí obohatit třeba až na 90%. A když se dostanete na tyhle vysoké koncentrace, tak to je potom materiál ne už využitelný na výrobu elektrické energie, ale na výrobu jaderné zbraně. Čili to jsou potom ty konsekvence, proč se takhle ten svět brání tomu, aby se neřízeným způsobem ty centrifugy využívaly. Jakmile to obohatíme, tak obohatíme my ho na to, aby to šlo, tak my to musíme převést do plynové formy. Je to nějaký fluorid uraničitý UF6, čili obohacujeme plyn. Ten plyn potom konvertujeme zpátky na nějaké kysličníky a z těch kysličníků potom vyrábíme s pékáním takovéhle tablety. Takže to jsou tablety, které používáme, používá je celý svět a pak už je jenom záleží na tom, do jaké geometrie ty tablety naskládáte, abyste udržoval přesně ty parametry, jak tam v tom filmu záleží do toho, jak do toho třískneme, tak my do toho netřískáme. My potřebujeme přesnou geometrii, přesné chemické složení, ale takhle vypadají potom tablety toho našeho paliva. No a to palivo se potom skládá do takovýchhle komponent, my tomu říkáme palivové kazety, ta jedna kazeta je tady zrovna dole, kde ty tablety jsou naskládány do takovýchhle proutků. Já potom tamhle jeden proutek mám i na stole. Je to teda model proutku, prosím, protože proutek bych sem nepřivez. Ale takovýhle proutků, které jsou hermeticky uzavřené a ty proutky se potom skládají, proto abych měl přesně geometrii, tak se skládají do takovýhle souborů, palivových souborů, z kterých potom mám poskládaný vnitřek atomového reaktoru. No a takhle vypadají právě ty palivové soubory poskládané z těch jednotlivých proutků. Ty proutky musí být hermeticky uzavřené a jsou to všechno speciální materiály, protože ta produkce neutronů, které mi štěpí, které způsobují to štěpení, tak to kromě jiného záleží nejenom na tom moderátoru, ale i na tom, kolik vlastně neutronů pohltím jinými materiály. Takže jsou to všechno vysoce speciální materiály, není to běžná ocel nebo něco podobného. Tady používáme hodně zirkoniové slitiny, které zase se vyznačují tou neutronovou ekonomií. No a takhle to potom vypadá. Tady je třeba palivový proutek, tady je ta tabletka. No a tady je tabletka. A takhle vypadá ten vlastní reaktor, když ho rozeberete, tak ty jednotlivé palivové soubory jsou tam takhle naskládané, jeden vedle druhého, je to všechno pod vodou. A takhle vypadá vlastně otevřený jaderný reaktor. Myslím, že to je zrovna náš, dukovanský. Tady to je jiný pohled. No a když bych se měl něčím pochlubit, tak bych řekl, že jsme jeden z mála velikánských průmyslových zdrojů, který neprodukuje emise CO2. Skutečně ty jaderky, obě dvě jaderky, a věřte tomu, že znám velmi detailně obě jaderky, tak mají velmi nízké provozní náklady
a předpokládáme jejich dlouhodobý stabilní provoz. No a protože jsme v reálném životě, tak vždycky je něco za něco. Ano, produkujeme nějaký odpad. Uvidíte potom i za chvíli, jak, co to znamená, ten náš odpad. Ano, znamená to obrovskou vstupní investici a teď asi sledujete ty diskuze, jestli teda postavíme nebo nepostavíme a ta diskuze se vlastně dneska točí okolo toho, jak to zaplatíme, tu obrovskou vstupní investici. A ano, je tam jakési potenciální riziko a je tam, je to, jsme spojeni s jakýmsi strachem. Já ten strach nemám a myslím si, že ani není důvod ho tady mít, ale prostě je to něco tajemného, možná neznámého, možná na začátku byla nějaká bomba a jsou tam samozřejmě někde i ty nehody ve Fukušimě a v Černobylu. No a takhle vypadá potom ta naše elektrárna in natura. Aby to nebylo jenom ta suchá teorie, tak já jsem si nachystal pár obrázků. Tady to baňatý, to je ten jaderný reaktor. Tady je potom pár fotek. Tady to je přímo náš reaktor, jak vlastně je zkonstruovaný. Tady to je pohled dovnitř, ale bez paliva, čili je to vlastně prázdná bandaska, která má ty vstupy. To, co tam vidíte kolem dokola, tak to jsou vstupy a výstupy chladicí vody. To palivo, když začne produkovat energii, tak ta energie, ten tok energie je obrovský, takže ten proud vody, který vlastně tam cirkuluje, tak je obrovský. Je to asi víc než 10 kubíků vody za vteřinu cirkuluje vlastně tím reaktorem a vlastně odvádí to, tu tepelnou energii z aktivní zóny. A takhle potom vypadá, to jsme tam viděli, takhle potom reálně vypadá ten jeden palivový soubor dukovanské elektrárny. No a to teplo, které vyrobíme v aktivní zóně, tak by ho odvedeme ohřátou vodou. V Dukovanech ohříváme vodu asi na 300 stupňů do takzvaného parogenerátoru, což je zase jiná ležetá nádoba, kde vlastně tu tepelnou energii, kterou odvedeme z reaktoru, tak přeměníme na páru. Vyrobíme páru a tu páru už, to už je standardní systém jakékoliv jiné parní elektrárny, jestli uhelné nebo plynové, tu páru potom odvádíme na turbínu a turbína vlastně mění tu tepelnou energii obsaženou v páře na mechanickou energii a pohání tady generátor a z generátoru potom už vyvádím elektřinu do sítě. A část té energie neumím využít a odvádím ji do chladící věže. A jak to potom zase reálně vypadá, tak já jsem si i tady nachystal pár fotek. Takže parogenerátor jako ležatá nádoba. Tak takhle je zase jakýsi model. Ta voda ohřátá na těch 300 stupňů, tak ta cirkuluje tady v těch trubičkách. To jsou trubičky, kterými cirkuluje ta ohřátá voda z reaktoru. A kolem dokola je vlastně voda, která se vaří podobně, jako vaříte v papiňáku doma, brambory nebo něco jiného. A vlastně tím varem vzniká pára, kterou potom odvádím do turbíny. Čili tady je model a takhle to potom vypadá ve skutečnosti. To je zaizolovaná nádoba. Takhle vypadá ten jeden z našich parogenerátorů a to, co je tam nahoře tady, tak to je skutečně odvod páry, který už přímo vstupuje do turbíny a tam vlastně mění tu svoji tepelnou energii na mechanickou. Čili to je pohled na parogenerátor. Aby to všechno cirkulovalo, tak tady máme sadu čerpadel. Takhle třeba vypadá pohled do kopky, kde jsou čerpadla, které vlastně honí tu 300 stupňovou vodu přes ten náš reaktor. To je ono, to je motor a to čerpadlo je potom tady dole. A reaktor je vlastně skovaný tady v takové, jak to nazvat, taková kopka, velká kopka vlastně a ty tam se za provozu nedostaneme, ale pak, jakmile odstavíme
elektrárnu a reaktor z provozu, tak se tam normálně dá pracovat. Takže aby to cirkulovalo, tak je tam spousta takovýchhle komponent a zařízení. Takhle potom vypadá pohled už na tu strojovnu, to znamená turbína, generátor a to ostatní. Tady je zrovna ten blok, je v odstávce, tady je něco rozebraného, jinak je to všechno smontované, je to všechno v provozu. Tady je turbína, potom takhle vypadá turbína ve skutečnosti, tady to je generátor. A já vám ukážu pak ještě pár fotek dál. Čili to jsme byli tady. Tady generátor, to vypadá takhle. Takhle je pohled dovnitř. Čili je to velikánský vlastně synchronní motor, který tím, že točím jeho rotorem, tak vlastně ve statorové části, statorová část je to červené, tak tam vlastně generuju tu elektrickou energii. Takhle vypadá, když ho úplně rozeberu. Tady je zajímavý pohled elektřinu. Všichni si máme zkušenosti a všichni víme, že elektřina teče po drátech, ta elektřina teče po trubím. Protože ty parametry, které produkuje nebo kde vyrábí generátor, ty parametry jsou tamhle vidět. A ty proudy jsou tak obrovské, že by to žádný drát, lano nebo nějaký něco prostě, co máme doma, to by se okamžitě vypařilo. Čili my skutečně tu elektřinu z generátoru vedeme potrubím, skutečně je to potrubí, které se musí chladit. Čili tady jsou vidět ty fotky toho potrubí, je to z hliníku všechno, protože hliník zase má ty vlastnosti, co se týče elektřiny, dobré. A odvádíme to na hlavní transformátor. Ten vypadá takhle. Počkejte, já jsem... Jo, čili teď jsme se dostali sem, z generátoru se dostáváme sem. A vy to nevidíte, tady ten můj ten. Čili z generátoru se dostáváme sem, to je to potrubí stříbrné, to je ono. A dostávám se do transformátoru, který pak vypadá takhle. A tam už vzniká elektřina na velmi vysokém, skutečně velmi vysokém napětí a to jsou takové ty obrovské stožáry, které hyzdí naší krajinu a které vlastně spojují dneska už celou Evropu. A vlastně tudy rozvádíme potom tu elektřinu, zase vidíte ty parametry. A tam už skutečně zase používáme hliníkové lana. To je to, co na těch stožárech potom je vidět. No a aby jsme tu elektřinu nebo tu tepelnou energii, aby jsme nepouštěli do země, tak v Dukovanech i v Temelině máme chladící věže. A bohužel tu část, kterou neumíme spotřebovat a přeměnit na elektřinu, tak musíme odvést do vzduchu a to jsou ty naše chladící věže. Takhle to tam vypadá v zimě. Někdy to jsou kouzelné obrázky. Takže to je asi pár fotek, jak skutečně ta elektrárna naše vypadá. No a pak pár pohledů na to, kde všude se teď provozuje jaderné elektrárny. Německo, že Německo je známé tím, že se rozhodlo, že odstoupí, takže postupně vypínají ty své jaderné elektrárny, ale vidíte Anglii, vidíte Francii, Španělsko, Krško, Chorvatsku, pak Černou vodu a tak dál, tamhle Ukrajinu, Dultihange, Belgie, Holandsko a Finsko. Tam je zajímavé, Finsko, Švédsko, Norsko se rozhodlo už kdysi, že jaderky stavět nebude a zatím teda stavět nechtějí. Toto je to, co ve světě dneska běží. Zase vidíte to, kde se všude vlastně nechystá, ale kde probíhá výstavba. Je zajímavé, že to probíhá právě v té Číně, v Indii, kde skutečně ten hlad a ten obrovský nárůst spotřeby se dá očekávat. Takže tady je vidět, to jsou všechno bloky jaderných elektráren ve výstavbě. Tady jeden pohled z
skutečně jsou to obrovské stavby, velmi náročné stavby, inženýrsky, stavebně, technologicky velmi náročné stavby. A musím říct, že Česká republika si Dukovany a Temelín uměla postavit sama. Uvidíme, jestli to dokážeme teď v tom novém pokusu. Tak a pár obrázků z radioaktivity. Všude okolo nás je radioaktivita, my tam s ní taky pracujeme. Tady to je fotka takzvané mlžné komory, kterou máme u nás na informačním centru a kde vlastně díky velmi speciální podchlazené substanci párám jakéhosi alkoholu, tak je vidět to, co dneska nevidíme a to, co je všude okolo nás, je vidět přírodní záření. Ta mlžná komora umí vlastně zviditelnit ty jednotlivé kosmické a přírodní záření, které je všude okolo nás. A je to docela zajímavý pohled. Ono se to i hýbe, tady to je fotka, ale ono se to ve skutečnosti hýbe. Tam skutečně je vidět, prostě jak to záření, buď to přírodní, nebo to kosmické, jak prostě se objeví a proletí to tou komorou. No a tady je zhruba takové složení toho, co z té radioaktivity, kde se všechno, co vzalo a jak to na nás působí. Vidíte, jaké si podíly. Větší část, skutečně nebo největší část, těch 44% je z přírodního pozadí, někde z radonu a tady z těch prvků ze země. Část z toho je z plynu, něco dostáváme do sebe potravinami a tak dále, docela významný podíl, obecně prostě statisticky významný podíl je zdravotnictví a právě to, co ve zdravotnictví, kde všude se používá. Docela zajímavý pohled je na takzvanou nukleární medicínu. Jestli jste se s ní někdo setkal, tak to, co vlastně ona umí, tak tohle to jsou například, čili na ní to je jenom ten rentgen, který vlastně asi známe všichni, ale je to využití nukleární medicíny. A tady je fotka, jak vznikají potom ty radioaktivní vlastně látky, které se v té nukleární medicíně používají. Tady to je fotka ze speciálního pracoviště v UJV v Řeži, kde vlastně takhle vzniká, tím urychlovačem vznikají speciální radioaktivní izotopy s velmi krátkým poločasem rozpadu, aby zase to tělo bylo zatíženo co nejkratší dobu, ale aby došlo k zobrazení toho, co je potřeba. No a tady potom třeba vidíte, jak to vypadá, když ve 4.45 v tom cyklotronu, v tom urychlovači vlastně vyrobí jakýsi aktivní izotop. Ten zpracují v těch polohorkých komorách, nainstalují ho do nějaké převozní nádoby, velmi rychle s ním spěchají potom na příslušné místo, na nějaké speciální pracoviště v nemocnici. Tady teda dojde k nějaké kontrole a k měření té dávky a vlastně toho složení, aby ty radioizotopy fungovaly tak, jak potřebujeme. No a někdy v 7-8 hodin jsme schopni vlastně dostat jakousi dávku, právě v tu lékařskou dávku. No a do těch 18 hodin vlastně je to postavené tak, že do těch 18 hodin potom ten pacient má v sobě tu dávku a ona tím, jak má rychlý poločas rozpadu, tak ona vlastně druhý den už by neměla v podstatě vůbec být v tom těle zjistitelná. Takže to je určitý závod s časem. No a pak jsem si nachystal pár fotek, jak vypadají trošku, ne jenom ty energetické, ty naše reaktory, ale takhle třeba vypadá reaktor, který skonstruovalo Rusko a bude ho instalovat do svého nového atomového ledoborce. Tam všechny ty komponenty typu čerpadlo a aktivní zóna a parogenerátor jsou integrovány do takovéhle jedné velké nádoby. Ty reaktory jsou v tom ledoborci 2 a pohánějí potom stejnou turbínu generátor, tak jak na té velké elektrárně a pak ty velké lodní šrouby jsou poháněny velikánskými elektromotory.
tam nemusí, tam nemají problém s odváděním toho tepla, které nevyužijí, protože tam prostě všude té mořské vody je kolem dokola dost, takže tam nemají potřebu stavět chladící věže, ale prostě zase potřebují okolo sebe mořskou vodu. Takže takhle vypadá potom velmi kompaktní reaktor, který se používá na těch atomových ledoborcích a musím říct, vlastně jeho historie je z jaderných ponorek. Takhle nějak vypadaly a vypadají ty reaktory, které se používají na vojenských ponorkách. Tady je princip, jak to vypadá na té buď ponorce, nebo na tom atomovém ledoborci. Zase mám nějaký reaktor, jsou tam dva teda. Tady to je integrováno do té jedné nádoby a zase potom jenom odvádím páru. A tady pak je standardní zpracování té páry, přeměna na elektrickou energii nebo na mechanickou energii, na potom pohon těch velkých lodních šroubů. Tak a blížím se k závěru a rád bych, aby jsme si z toho dneška odnesli, že vyrobit energii, i když ji neumím zvážit a neumím ji změřit na metry a na kubíky, tak je docela problém. My to děláme, jak nejlíp umíme a nejsme vidět, ale byl bych rád, aby jsme si uvědomili, že tohle všechno, co tady jsem uvedl, tak tohle všechno zvažujeme a doufám, že až se bude rozhodovat a jestli se teda snad už konečně rozhodne, jak bude vypadat naše budoucí energetická politika, takže se všechny tyhle otazníky zodpoví a že se vybere ta nejlepší varianta, protože ona už byla jednou vybraná a teď zase ty diskuze běží dál, asi to taky trošku vnímáte. No a tady je potom ještě pár takových nákresů toho kompaktního, možná budoucího, velmi kompaktního reaktoru, zase kde jsou všechny ty parogenerátory a všechny ty čerpadla vlastně integrovány do jedné komponenty, do jedné nádoby. Takhle běží teď v současné době jakýsi výzkum nebo vývoj, ne výzkum, ale už vývoj budoucích prostě možných konstrukcí. Pokud by vznikla poptávka, tak by to vypadalo velmi kompaktně a takhle. Dokonce se uvažuje, že by to bylo potom převozitelné na nějakých prostě speciálních dopravnících, na nějaké speciální místo, tam by to pracovalo, pak by se to celé takhle naložilo, odvezlo zase zpátky a tam by se vyměnilo palivo, udělalo by se tam nezbytná diagnostika, zase by se to dovezlo na to místo určení. Čili to je jakási vize naší možná blízké budoucnosti. No a tady už se dostávám k pohledu, jak vypadá, tady to je pohled do jednoho ústavu naší Akademie věd a tady to je český tokamak, čili něco, kde zkoušíme a zkoumáme vlastně chování té termojaderné fúze. Tam skutečně probíhají jakési pokusy a výzkumy a měření. Je to taky velmi zajímavá návštěva. Tady je potom řídící pult celého toho našeho českého malého tokamaku. No a takhle vypadá jakási vizualizace toho, jak by mohl vypadat, nebo jak by nemohl, jak by měl vypadat první průmyslový už termojaderný reaktor. Tady zase máte ten text. Začali jsme ho budovat v celém konzorciu Evropské unie, ale dalších států, Spojených států, Ruska, všech těch dalších velmi významných států typu Japonsko a dalších. Takže v tom konzorciu se v Kadaraši začal tento reaktor budovat a měl by to být první vlastně už průmyslový reaktor, kde by měla probíhat průmyslová termojaderná fúze. Už to nebude ten výzkum, jako je tady, ale už by to měl být tady, kde se jakýmsi způsobem dostaneme už k mírnému přebytku energie, protože tyto výzkumné reaktory spotřebují obrovské množství energie. Zase ti z vás, kteří se o to zajímají, tak největší žrout energie je vlastně to elektromagnetické pole,
které vlastně udržuje plazmu v té toroidální komoře. Čili to jsou ty největší žrouty, prostě obrovského množství energie, aby jsme tu plazmu udrželi a dokázali ji ohřát na ty miliony stupňů, aby vůbec ta termojaderná reakce mohla probíhat. My ji dneska jsme schopni udělat v tomto kamaku, nicméně ta reakce je pouze v podstatě malý výbuch a nejsme schopni udržet dostatečně dlouhou dobu a nejsme schopni zabezpečit to, že to začne produkovat víc energie, než to vlastně spotřebuje. No a teď můj závěr. Já si skutečně myslím, že bez energie lidstvo nepřežije. Růst životní úrovně a na začátku jsme si ukázali, že víc než polovina lidstva té energie, tu energii vlastně nemá. A jestli se bavíme o České republice, tak skutečně ty možnosti, pamatujete si ty koláče, kolik máme dneska jakého instalovaného výkonu a kolik reálně ty fotovoltaiky, kolik jsou schopni vyrobit. Čili ano, diskutujme o tom, že tady budeme mít větrníky a fotovoltaiky, ale určitě nejsou schopni pokrýt tu naši budoucí spotřebu. A jestli to potom pokryjeme plynem, protože spalovat uhlí skutečně se nedá, to prostě to dneska už není možný. Jestli to pokryjeme plynem, nebo jestli tady bude nějaká budoucí nová jaderka a k tomu nějaký plynové zálohy, nechme ještě chvíli ty politiky diskutovat. Takže já děkuji za pozornost. Takhle je pohled na moji elektrárnu dukovanskou a těším se na dotazy. Šialené čísla tých 11 000 amper vlastne ukázali ste vedenie, ono je akože solidné, to sú fakt akože solidné trubky, alebo ja si to neviem totiž predstaviť tie obrovské... No, to je speciální potrubí, to, co je vidět, to je vnějšek, ale ta elektřina teče vnitřkem, protože ona, kdyby to teklo po vrchu, tak by to tam všechno pozabíjelo kolem sebe, čili to vidíme jenom vnitřek, je to v podstatě podobně jako je drát a izolace, tak tam je to, my vidíme vlastně tu temnější plášť, ale vevnitř je, já vám to ukážu, asi takovýhle průměr hliníkového potrubí a tudy teče ta elektřina. Takže to, co vidíme, to je plášť, to je ochranný plášť, izolační plášť, ale ta elektřina teče vevnitř asi takovýmhle potrubím. A skutečně je to potrubí. Ano, já tady ty grafy nemám, ona s těmito grafy většinou vystupuje paní Drábová. Já jsem předpokládal, že tady minulý týden při svém vystoupení tyhle grafy ukáže. Čili ano, když spočítáme, my tomu říkáme vlastně celý životní cyklus, čili vyrobit, postavit, zabetonovat, vyrobit všechno to železo a tak dál, tak i pokud započítám celý tento životní cyklus, tak i přesto je to z hlediska produkce CO2 absolutně nejlepší, nejčistší zdroj. Je to tak, ale já ty grafy tady nemám, ale jsou k dispozici. A já jsem ještě chtěl ukázat, já jsem přeskočil ještě jeden obrázek, jak je to s tou produkcí odpadu. Prosím, toto je kontejner, kam ukládáme vyhořelé palivo po 10 letech, kdy ho musíme chladit. Tak ten modrý kontejner, vidíte, že se s ním dá se s ním pracovat, skutečně s tím takhle pracujeme. Ten jeden kontejner, kde je to vyhořelé palivo, tak to je jeden rok provozu jednoho našeho bloku. Takhle vypadá, toto je množství vyhořelého paliva za jeden rok provozu. Prosím vás, ta účinnost té elektrárny je dost malá, vy jste říkal 35%. Naší je asi 33%. Ale zbytek musíme vypustit. Ale zlepšení té účinnosti se může dosáhnout
dejme tomu, vytápění celého Brna, tak jak bylo původně plánováno. A ano, já bych rád věděl, ano, v jakém je to stavu a kde to vázne. Původně se plánovalo vyvedení tepla do Brna, to zlepšení účinnosti. Skutečně pokud to teplo, když ho spotřebuju jinde, využiju ho jinde, tak ho nemusím vypustit tou chladící věží do vzduchu. A pokud se pak nebavíme o elektrárně, ale o teplárně, a ty teplárny, které dneska v Čechách jsou postaveny, tak pak se bavíme o účinnosti třeba 65-70%. Skutečně to takhle zlepší. Co se týče Dukovan, tak tam bylo projektováno, byly i jakési první, v době výstavby, jakési první, první stavby někde, nějaký propustky pod nějakou silnicí postaveny, ale reálně se k tomu nikdy nedospělo, reálně se stavět nezačalo. A my jsme někde -2, -3 roky kontaktovali Brno, jestli by přece jenom neměli zájem. A v podstatě ty jednání proběhly tak, že Brno zájem nemělo, protože má svoji politiku, svoji filozofii založenou na teplárně a teď na nějaké spalovně, že jo, a tak dál. No a jestliže Dukovany dneska mají před sebou už víceméně tu druhou půlku života, už spíš tu kratší půlku života, tak ta investice je obrovská, už by se nezaplatila. Ale v Temelíně po několika letech jednání tak byla zahájena výstavba teplovodu do Českých Budějovic. Takže tam se to povedlo. Ta účinnost se zvýší, protože to množství tepelné energie je obrovské, čili u nás my počítáme, že se dostaneme na nějakých 45%. Jo, to využití toho tepla prostě není. Jo, my bychom museli vytápět Prahu nebo něco podobného potom. Dobrý den, ještě mám jednu otázku a to je tiež vlastně k odpadu. Predpokladám, že tieto nádoby skladujú len vlastne vyhorené palivo. Áno, áno. Teda tie palivové tyče. Ale čo s vodou z primárneho okruhu? Tá musí byť tiež kontaminovaná a tá sa tiež musí niekde uložiť. Áno, voda sa čistí. Zase sú to podobné objemy, čili tá voda my nevypouštíme, my čistíme. A řeknu, ty odpady, které z toho potom vznikají, tak zpracováváme na takzvaných Ionexových filtrech, čili a ty filtry regenerujeme a tak dál, takže nakonec z toho vznikne pár sudů jakési odpařených solí, které zase ukládáme na úložiště, které je v Dukovanech postavené a funguje dneska pro Temelíny, pro Dukovany dohromady. A je to pár sudů, je to podobný objem, jako je tohleto. Dobrý den, Michal Grepl. Já bych vás chtěl požádat o odpověď na otázku, jak se vyvíjí technologie v takové jaderné elektrárně. Když se dívám kolem sebe na vývoj elektroniky a moderních přístrojů, tak to jde obrovským tempem nahoru, tak mě zajímá, jestli využíváte technologii, která je desítky let stará, nebo průběžně inovujete. Určitě, zase děkuju za tenhle dotaz. Tak já jsem chtěl skončit tady, protože jsme na Hvězdárně, tak aby to skončilo někde tady. Takže ano, v té jaderné elektrárně jsou velké komponenty typu třeba reaktora podobné, které jsou tam postaveny a v podstatě tam žádný vývoj nepotřebujeme. Co se hodně vyvíjí, tak se vyvíjí celá ta oblast paliva, geometrie paliva, složení, materiálové složení paliva, těch obalů a tak dále, aby se zlepšovala, neustále se zlepšuje vlastně ta neutronová ekonomie. Čili to je první oblast, kde probíhá vývoj a to je vývoj, který probíhá mimo Českou republiku. To jsou věci, které si Česká republika nemůže dovolit, to jsou velmi vysoce specifické materiálové výzkumy, specifické slitiny. Ale tam probíhá i skutečně vývoj, tam skutečně na špici je Rusko a Amerika. To jsou asi dvě země, kde tady ten vývoj probíhá a je to všechno vlastně spojené s tou neutronovou geometrií. Druhou oblastí, kde probíhá, já bych neřekl vývoj, ale v podstatě modernizace a probíhá to u nás velmi intenzivně je oblast systému právě automatizací, digitalizací, řízení celých těch cyklů, diagnostik.
ta jaderka, víte co, my tu jaderku provozujeme v podstatě řádově 11 měsíců, pak ji odstavíme. Na jaderku, ale ten jeden blok, že Dukovany má 4 bloky, tak vždycky jeden blok odstavíme. Teď zrovna jeden blok uvádíme do provozu a ten jeden měsíc my musíme vyměnit palivo, aby jsme zase tam měli dostatek energie na ten roční provoz, ale potom děláme spoustu a spoustu diagnostiky, aby jsme si byli jistí, že jednak ta jaderka je v bezpečném stavu a jednak, že to ten rok zase v pohodě vydrží. Čili i v té oblasti diagnostiky, což znamená různé opravdu vysoce specifické ultrazvuky, rentgeny, prostě diagnostické metody materiálu, stavu materiálu, tam probíhá velmi intenzivní taky výzkum, tam v podstatě ten nejmodernější, používáme prostě ty nejmodernější metody, aby jsme zase věděli, že to je všechno v pořádku. Tak já jsem se chtěl zeptat ohledně chlazení. V souvislosti se suchem jsem někde slyšel, že elektrárna Dukovany spotřebuje čtvrtinu přítoku v řece a v případě, že by se rozšiřovala o další bloky, tak by to bylo už třeba polovina a jestli to není problém. A druhý dotaz, jak dlouho je potřeba dochlazovat po vypnutí jaderné reakce ten reaktor, aby to bezpečně... Jo. Takže elektrárnu na to, aby jsme odvedli to teplo, které neumíme využít, tak používáme vodu z Dalešické přehrady a skutečně to letošní sucho s tou přehradou, je to na ní vidět, my jsme tam spotřebovali asi 7 metrů vody, ale ono té vody ubylo ve všech přehradách, ale skutečně ten poměr, o kterém, já teď neumím říct, jestli spotřebujeme čtvrtinu toho průtoku, co tam teče, to vám neumím říct. To prostě nevím. Ale prostě spotřebujeme určitý díl vody, který tou výhlavou teče a tím, jak letos bylo to obrovské sucho, tak jsme vlastně už konzumovali část hladiny v té Dalešické přehradě, v té horní nádrži. A dneska, když tam pojedete, tak v té horní nádrži chybí možná 5-6 metrů vody. Čili když by to sucho trvalo takovéhle, když bychom třeba teď na podzim a v zimě a na jaře nedoplnili tu horní nádrž, tak pokud by to sucho trvalo několik let, tak jak letos, tak by to vedlo k omezení výroby naší elektrárny, protože prostě bychom neměli dostatek vody na chlazení. Skutečně by to takhle dopadlo. Co se týče toho souběhu další elektrárny, tak my plánujeme... Zatím teda plánujeme to, že novou jaderku postavíme tak, aby v podstatě nahradila odstavování těchto bloků v Dukovanech. Čili to nebudou už dvě jaderky vedle sebe, ale bude to zase jenom nová jaderka za tuhle starou. A výkonově by měla být zhruba stejná, čili v podstatě ta spotřeba vody by měla být stejná. Jinak já, tak jak jsem se představil na začátku, já tady pracuju prostě od... Já jsem nastoupil do elektrárny v roce 82 a takovýhle sucho jsem nikdy nezažil. Vždycky v té přehradě byla spousta vody, jo? Takže že by vlastně ten nedostatek hrozil. Uvidíme, jak se to počasí, to podnebí bude vyvíjet. Ale prostě letošek byl extrémní. A prosím, ten poslední dotaz. Jo, jak dlouho to potřebujeme chladit. Nepotřebujeme chladit reaktor, potřebujeme chladit právě to palivo a my ho potřebujeme chladit, my ho vyvážíme do těch kontejnerů, kde už se nechladí, kde už vlastně jenom stojí a ty kontejnery jsou teplý, takže viděli jste, ty lidi tam skutečně normálně pracují, tak je to po 10 letech. Čili 10 let to palivo musíme někde v bazénu vedle chladit, než je schopný, vlastně po těch 10 letech jsme schopni ho strčit do takového kontejneru. Tam je helium, tam není voda, tam je helium a ten kontejner potom už se ohřeje možná na 40 stupňů. V případě zastavení reaktoru a my se tam se pohybujeme v té fázi, kdy odstavíme reaktor a vlastně přistoupíme k údržbě a k té diagnostice, o které jsem mluvil.
tak tam se všechno dělá pod vodou a ta voda vlastně to teplo odvádí. Jo, čili tam po odstavení reaktoru, tam ono to klesá jakoby velmi exponenciálně produkce toho zbytkového tepla, ale furt to vyhozelé palivo, nebo to palivo, které tam mám, tak furt produkuje nějakou energii. To byl problém v té Fukušimě, že vlastně po jednom dnu, po dvou a pak až po 4-5 dnech vlastně došlo k přehřátí a k nějaké produkci vodíku a ty výbuchy, to byly výbuchy vodíku, ale bylo to způsobeno tím, že vlastně nebyli schopni odvádět to zbytkové teplo. Čili ta odpověď je, já vlastně neustále to palivo musím chladit a musím ho chladit až řádově těch 9 až 10 let, kdy skutečně pak už ho zavezu do nějaké bandasky, ta je naplněná heliem a tam už si prostě tam už stojí a čeká. Já už jsem o tom mluvil. Může vybuchnout ne jakoby jadernou reakcí, to prostě to palivo to neumí, ale pokud bychom se dostali do stejného, já to řeknu, promiňte mi tady ten výraz průseru, jako byla Fukushima, že ztratíme všechny možnosti odvodu tepla, tak pak by mohlo dojít k tomu, že se to všechno přehřeje, v těch, tam se to, ty teploty v palivu, když je reaktor v provozu, tak jsou zhruba 1400 až 1500 stupňů, čili jsou tam vysoké teploty, čili když bych neodváděl teplo, neměl bych schopnost to teplo odvádět, tak by se mi dřív nebo později tyhle teploty tím zbytkovým teplem obnovily. V těch vysokých teplotách potom začíná vznikat vodík, čili voda se rozkládá na vodík a pak by mohlo dojít k nějakým vodíkovým výbuchům. Tak dobrý večer, Ondřej Paš se jmenuji. A chtěl jsem zeptat dva dotazy. Už jste zmínil, že se blíží pomaličku konec životnosti jaderné elektrárny Dukovany. Kdy to bude? Kdy je ten den nebo den ten čas té? Takže jo, to je taky dotaz, na který se... Já na něj odpovím naprosto na rovinu, tak jak jsme to plánovali ještě do minus jednoho týdne. Plánujeme, že tu elektrárnu udržíme v provozu bez problémů do roku 2035, to jsme plánovali. A plánovali jsme to tak, aby v podstatě ta elektrárna byla postupně odstavovaná a v podstatě byla nahražená to novou. Někdy před týdnem bylo vyhlášeno, že Dukovany prodloužíme o dalších 10 let. Takže my teď, není to technicky nemožné, zase naprosto na rovinu vám odpovím, není to technicky nemožné, tam prostě ta modernizace všech těch komponent, které tam jsou, ta probíhá průběžně. Skutečně do té elektrárny investujeme každý rok víc než miliardu každý rok, prostě aby jsme obnovovali a udržovali prostě tu technologii na tom nejposlednějším stupni. Ale on to bude problém, řeknu, takový politicko, jak bych to řekl, politicko-legislativní, protože ať chceme nebo nechceme, a možná i ekonomický, ať chceme nebo nechceme, tak ta elektrárna je postavená podle nějakých projektů z roku 1970 a například my máme, jednak zabíráme spoustu plochy, jednak máme spoustu zařízení, je to prostě vidět, že ten projekt byl postaven podle prostě sovětského projektu a tam nějaká lidská práce, že jo, tehdy byl v tom minulém režimu i u nás, jo, tam byl jeden z cílů, bylo zaměstnat lidi, takže já tam mám 4 bloky, ale na každý blok mám ještě asi 4 různé dozorny, nejenom tu blokovou dozornu, tu specifickou, a pak mám dozornu vzduchotechniky, a pak mám dozornu tamhle na nějaké chemické úpravě vody, a pak mám dozornu na čerpací stanici, a ty mám dokonce 2, a všude točím personál. A dneska náklady na personál jsou významně vyšší, než byly kdysi. Jo, čili bude to takový, pro nás to bude takový technicko-ekonomický problém. Jednak toho, že my neumíme říct, kam se vůbec ta Evropská unie bude vyvíjet. Jednak neumíme říct, co bude dělat Německo, protože Německo dneska sice plánuje odstavení svých jaderek, ale takhle jim roste spalování uhlí a vypouštění CO2. Německo skutečně se pohybuje úplně prostě bůh ví kam. A pak to bude tady ten ekonomický problém, protože prostě
když dneska můžu srovnat nějakou západní jaderku, tak tam největší plocha je parkoviště. Protože už tehdy prostě ta lidská práce byla drahá a oni skutečně přemýšleli, jak udělat všechno kompaktní a jak to všechno poskládat, aby to nebylo moc drahý, než to tady, tady ta naše elektrárna je prostě má 100 hektarů. Tak už jenom to prostě nás začne omezovat. Děkuju. A ještě mám teda druhý dotaz. Dneska se hodně mluví o tom, že máme v domácnosti šetřit energii. Když jsem viděl ten graf, kolik vlastně energie spotřebuje v České republice průmysl a kolik domácnosti, tak mě to trošku připomíná příměr jako omezujte auta na dieselový pohon, protože vám znečiští ovzduší. A když se podívám na každý náklaďák, co vypouští do ovzduší a co vypouští dieselové auto, které má lepač pevných částic, tak mě to ten poměr je takový dost nepoměr. Takže otázka je, jestli co nás vlastně má jako domácnosti motivovat k tomu, aby jsme šetřili energii jiného než cena energie. Máme se vlastně vůbec zabývat tím, že jako domácnosti mají šetřit, protože budeme zachovávat životní prostředí? Nemělo by to být právě spíš do toho průmyslu? Víte co, to je tohleto, tady ta politika se tvoří někde jinde než u mě. Já bych řekl jako výrobce, abych řekl, konzumujte co nejvíc, ať mám co vyrábět, a to je jaký špatně. Kdo cestujete, tak víte, že jsou dneska vyspělé ekonomiky, kde nedostanete igelitovou tašku. Když něco v té samošce dostanete, tak je tam papírový pytlík, protože prostě vědí, že ten papírový pytlík, když ho někde vyhodíte, tak za půl roku už není. Že? Čili musíme se všichni chovat ekologicky, ne vždycky to naše prostředí nebo ty motivace, které jsou nastavené tou cenou a podobnýma věcma, ne vždycky to k tomu vede, ale já si myslím, že celkově se v té ekologii pohybujeme tím správným směrem, aby jsme omezovali CO2, aby jsme omezovali odpady a tak dál. Ale ne vždycky ta cesta je přímočará. Tuhle jsem někde četl srovnání, že transport jedné zámořské lodi, té kontejnerové, někde z Číny k nám, že to je asi jako milion aut a tak dál. Že jo. Tak děkuji moc. Ještě si dovolím úplně poslední drobnou osobní otázku. Mluví za vás ještě stále pan inženýr Spilka? Petra Spilku znám, ale on už je spokojený důchodce a okopává zahrádku a tak dál. Tak děkuji. Tak prosím. Já bych se rád zeptal, jaká je ještě životnost těch tepelných elektráren, které vlastně vyrábí zhruba tu polovinu energie a potom ještě která země by podle vás nám měla pomáhat s dostavbou těch dalších bloků? Ne z hlediska politiky, ale z hlediska té odbornosti. Jaká je životnost těch spalovacích, těch uhelných? Tam je to různý. Zase, kdo v téhle branži se trošku vyznáte, tak Chvaletice byly postaveny, že jo, uvedeny do provozu někdy v roce 1980. Dají se modernizovat, neprovozuje naše společnost. Mají podle mě před sebou nějakých 10-15 let. Hodně to záleží na, ona se ta ekologie přece jenom vyvíjí. Vy jste se na to ptal. Teď je to, my si někde připadáme občas jako otloukánci. Ono se všechno teď zaměřuje na to, kolik z těch komínů budeme vypouštět a tak dál. Takže tyhle elektrárny typu Chvaletice, my máme Prunéřov, Počerady, ty mají technickou životnost ještě docela dlouhou, ale oni jsou limitované jednak dostupností uhlí, jestli jsme ochotní prostě dál dolovat uhlí a případně rozšiřovat ty limity, které dneska jsou vyhlášené, protože spotřeba uhlí, jenom si zhruba spočítejte, je tam asi takový poměr, že pokud máte ty Chvaletice, jsou 800 MW, tak ty Chvaletice na 800 MW musí spálit 800 tun uhlí každou hodinu. A 800 tun uhlí každou hodinu znamená 800 tun CO2, 800 tun plynu. Jo? Tak zhruba tyhle poměry, čili zaprvé, jestli jsme ochotní vůbec spalovat takovéhle množství uhlí, jestli vůbec máme to uhlí kde brát, jestli jsme ochotni prostě
prolamovat limity. Já říkám, že nejsme a nemáme a nemělo by se uhlí spalovat. Čili to bude jeden z faktorů. Druhý z faktorů je, že přece jenom ty ekologické limity na výpustě se velmi zpřísňují. Čili ty elektrárny na to, aby se do těchto limitů vešly, teď se budou zpřísňovat, pro klasické elektrárny se zase budou zpřísňovat někdy kolem roku 2020 zásadním způsobem. Čili oni na to, aby je splnili, tak musí významným způsobem investovat do té své ekologizace a pak je to na tom, jestli ten vlastník je ochoten do toho ty peníze dát nebo nedát. Jo, čili spíš jde o, ne tu, o tu technickou životnost, ale spíš jde o tady ty souvislosti. A ten druhý dotaz, s kým se spojit nebo jakou technologii. Já to řeknu takhle, já vám na to neodpovím, ale řeknu vám svoji zkušenost. Skutečně ty elektrárny obě české znám velmi detailně. Jsou to elektrárny postavené českým průmyslem, vyrobené z 90% v Čechách. Myslím si, že dneska ty velké komponenty vyrobit neumíme. Tu elektrárnu moc postavit už taky neumíme, ztratili jsme tu schopnost, čili tohle bychom si museli koupit. Ale že bych byl závislý dneska, že bych byl závislý v jedné nebo v druhé elektrárně na tom původním vlastně autorovi toho projektu, což je Rusko, nebo tehdejší Sovětský svaz, tak nejsem vůbec. Doslova nejsem vůbec. Čili já to řeknu, je to spíš politické rozhodnutí, jestli se chceme, já to řeknu, ne vázat, to skutečně není, my nejsme na tom původním Rusku tady v té oblasti vůbec závislí. Čili jestli spíš jsme ochotní, nebo já si myslím, s kým jsme ochotní prostě se dát do nějakého se holportu. A teď já jsem vám tam ukazoval, kolik těch jaderek se ve světě staví. Čili jaderky dneska projektuje, konstruuje několik států. Těch velkých, že Amerika, Francie a Rusy a dneska Koreje, Čína. Čili já si myslím, že jako když půjdem za, viděli jste ty počty, když půjdem s tím za kýmkoliv a řekneme, že od vás chceme koupit jednu jaderku, takže jsme pro ně nezajímavý subjekt. Čili s kým? Já nevím. Já to řeknu, já jako provozovatel toho, co tu dneska máme, tak já vidím výhody, protože my to provozovat umíme. Provozovat jaderku, dneska Dukovany mají 35 let, znamená se starat o ty materiály, které tam jsou. My ty materiály známe. Já si neumím představit, že tady bude postavená třeba čínská nebo francouzská, protože třeba o těch materiálech nic nevíme. Já třeba jsem se bavil s ředitelem, vidíte, možná to bude taky odpověď na váš dotaz. Já jsem se kdysi potkal, ta jaderná komunita, to je taková komunita na celém světě, oni se, ty chlapíci, skoro všichni znají, tak jsem se bavil s jedním ředitelem z švýcarské elektrárny, kde ten projekt byl GE, což je varný reaktor, bla, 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 ale zkonstruovali, dodali to tam GE. A tak jsme se bavili, to bylo, když jsem seděl v Temelíně, my jsme tenkrát měli problémy s turbínou a řešili jsme turbínu a já jsem říkal, dívej se, prostě my tam máme tyhle problémy, vždycky zavolám do Škodovky, oni přijedou konstruktéři, druhý den tam přijedou a řešíme to a nějak to vyřešíme a s tou konstrukcí a ta Škodovka a tohle a teď ono to je to. A teď jsem si tak jako stěžoval, jaký to je složitý a že my to za ně děláme to a on mě tak poslouchal a říkal, no a co myslíš, že já? Já to mám z GE, já když mám technický problém a jsou tam tak, jak ta elektrárna, je to jakýkoliv jiný zařízení, musíte prostě dělat údržbu, diagnostiku, že jo? Čili jsou tam technické problémy. Tak já když mám GE, tak zavolám na centrálu, někam, co já vím kam, někam do Atlanty, tam to zvedne někdo na recepci, já mu popíšu, jaký máme problém, on řekne, jo, my to víme, my ho zaregistrujeme. Pak se mi za týden někdo ozve už z těch specialistů, tam se domluvíme, co a jak. On řekne, ano, my ten technický problém máme vyřešený, my vám ho přijedeme instalovat, ale teď ta skupina, která jezdí po světě, tak je v Jižní Africe, pak jede do Koreje na
to, abyste v pořadí a k vám se dostaneme za čtyři měsíce. A teď jsme na sebe tak koukali, já jsem říkal, to co je lepší. A on říkal, no já si myslím, že když ti tam ty plzeňáci přijedou druhý den ráno, tak je to lepší, protože já ty 4 měsíce nevím, co mám dělat. A on pak říká, a oni za 4 měsíce přijedou, instalujou něco nového nebo něco. A on říká, a ono to funguje. Ale když se ptám ty centrály GE, a co mám ty 4 měsíce dělat, to my nevíme, to je váš problém. Tak a teď co je lepší? Já myslím, že lepší je, když zavoláte do té Škodovky a ta Škodovka druhý den přijede. Tak. My už tu kabeláž někde měníme, ono tím, jak se přechází teď na ty nový. To byl ten první krátkej dotaz, to děkuju, tak já budu odpovídat tak asi 10 minut, protože kabelu je na elektrárně asi 1000 kilometrů, ale tím, jak přecházíme teď na ty moderní technologie, tak dneska tím světlovodným kabelem přenesete těch informací. Čili co se týče informačních technologií, řídících systémů, dalších, tak přecházíme a ty kabely dneska už měníme, protože místo svazku těch tehdejších dneska vám stačí jeden takovýhle digitální kablík. Co se týče těch výkonových kabelů, tak ty zatím měnit nemusíme, ty jsou v pořádku, ale skutečně pokud bychom se dostávali do té životnosti plus dalších 10 let, tak jednou z komponent, kterou budeme muset měnit, tak je kabeláž. A pak jsou dvě možnosti, buď je bude měnit průběžně někde v těch odstávkách, anebo se to ve světě dělá, takže ta elektrárna se odstaví třeba na půl roku a půl roku se tam prostě pracuje. To zatím nemáme, říkám to, rozhodnutí plus dalších 10 let přišlo hodně, teď je hodně čerstvý. Ježíš, to... Zatím nemáme tyhle žíhání nádoby, pán je odborník, takže ano, žíhání nádoby zatím nemusíme dělat, ale sledujeme to a kdyby jsme se dostávali plus 10 let, tak bychom se do toho stavu asi dostali a je to pro nás technicky vyřešený problém, není to technický problém. Oni se proto rozhodli, já teď neumím říct, proč se takhle rozhodli, ona Velká Británie není součástí toho celoevropského trhu, ona je svým způsobem izolovaná a oni se proto rozhodli, protože pokud já jsem zase jeden čas docela často navštěvoval Anglii a studoval jsem tam, jak to British Energy a tak dál, tak oni musí dovážet. A oni tenkrát dovážili kde co. Jo, ono jim dneska končí ty naleziště ropy a plynu, co jsou tam někde u Walesu a u Skotska. Takže oni dneska masivně dováží. A proč se rozhodli tady, proto já zase takhle ty informace nemám. Nicméně zase řeknu naprosto na rovinu. Je to hodně daný i pro nás, je to hodně velká zkušenost, jaký investiční model si zvolíme. Protože když půjdeme my, jako ČES, naše společnost, na trh a budeme chtít, řeknu, si půjčit nějakých 200 miliard nebo 250 nebo 300 miliard se splatností na 20 let, tak vám to banky půjčí zase podle rizikovosti a tak dále, že to jsou různý ty kategorie toho, ty rizikovosti, tak vám to půjčí, ale prostě ty banky na tom chtějí vydělat. A pokud tu jaderku postaví stát, čili my máme náš investiční model postaven na tom, že pokud prostě ten model financování je takový, tak reálná cena ty jaderky, aby zaplatila ten úvěr, všechny ty marže těch bank a tak dále, tak ta reálná cena se pohybuje, dejme tomu, 80 až 90 euro. I u nás. Pokud tu jaderku postaví stát, tak stát si půjčuje za úplně jiných podmínek než naše společnost
A v tu chvíli se dostáváme na ty reální ceny 55 nebo 60 euro. Já o tom mluvím, protože ten investiční model má takhle velký vliv na tu konečnou cenu. A pravděpodobně něco podobného proběhlo i v Anglii, protože do toho započítali potom ty vaky a tady ty všechny konstanty. Zase kdo dělá ekonomii, tak zase do toho vidí trošku víc. A pak se dostáváte skutečně na takovéhle ceny. Jaký jsou zásoby uranu? Budeme mít toho uranu dost, protože tady se má omezovat těžba uranu nebo zastavit? Už se zastavila. My jsme ten důl v Dolní Rožínce už zastavili. To budeme brát teda, to budeme muset kupovat. A jak jste říkal, že ve světě se staví tolik elektráren? No. Jeho dost, protože že všichni asi jsme někde zaregistrovali, jak bude uranu a teď na 10 a na 20 let a už jsme taky zažili, jak ropy bude na 10 let a na 20 let a uhlí bude na 50 let a ono furt najednou jeho dost. Uranu je dost a jsou prostě státy, dneska Austrálie a tamhle Africe, ta Namibie a Kanada, docela zajímavým velkým producentem je Kanada, kde se to ani nedoluje tím těžkým hlubinným způsobem, ale rejpají to rypadla normálně jako naše hnědý uhlí tamhle někde venku v severních Čechách. Čili uranu je dost. A pak je ještě jedna cesta, kdy já jsem mluvil o tom, že toto jsou takzvané tepelné reaktory, tam používáme tepelné neutrony, ale pak je druhý typ, to jsou rychlé reaktory a ty umějí produkovat, je to divný, ale umějí produkovat to palivo sami pro sebe, čili oni umějí produkovat a zase běží, prostě ty rychlé reaktory jsou v provozu, ale prostě v tuhle chvíli ta ekonomie jejich provozu není, prostě nejsou ekonomické. Ale když by k tomu došlo, tak umíme prostě udělat jiný palivový cyklus, kdy ty rychlé reaktory umějí produkovat palivo sami pro sebe. Uran kupujeme, my končíme. Jinak to, co produkovala Dolní Rožínka, to byla spotřeba jedné jaderky, čili my jsme tam produkovali ten žlutý koláč, dovezli jsme to většinou do Ruska, tam to obohatili, ale prostě já to řeknu, komodita, žlutý koláč je komodita, který to je takový otevřený systém, vy tam pustíte sud a dostanete úplně jiný množství paliva, protože prostě to ani snad nejde dohledat, kam ten sud, kde vlastně skončil. Ale dostanete zase stejné množství paliva, vyrobeného zase z nějakého žlutého koláče, třeba já nevím odkaď. Čili ještě nedávna, prostě než se vlastně ta Dolní Rožínka, než teda se rozhodlo, že bude už úplně ukončen provoz, tak jsme si produkovali vlastně pro jednu jaderku jsme si palivo, nebo ten žlutý koláč, tak jsme si produkovali sami. Teď to kupujeme.